si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Satirickou komedii o úředníčkovi, který se vyšvihne na vedoucí místo. Historické drama o jednom z vůdců povstání 1848. Nebo příběh našich vojáků během bojů druhé světové války. Archimedův zákon, Záchvěv strachu a nebo Tanková brigáda. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.